Dámy a pánové, dobrý večer. Jestli čekáte, že nás bude víc, nebo už nás víc nebude, možná v hledišti tady na pódium nikoli, protože máte tady ze těch vizitek víc, ale ti, kteří tady nesedí, pan Vrba si dával mi záležitost, na tom sedím, nebyla vizitka nezávislý pro Prahu 10, tak ti nepřišli s různými omluvami kvůli organizátorům, kvůli termínu, kvůli osobě moderátora. Já jsem Luděk Zvíčídlo, jsem komentátor Hospodářských novin. Chci zdůraznit, že na Praze 10 nebydlím. Bydlím na Praze 7, kde je taky to velmi zajímavé, ale na Praze 10 jsem bydlel 14 let jako malé dítě. Tady na Bohemku jsem chodil hrát fotbal a chodil jsem se tam dívat a bydlel jsem tady o dvě ulice nahoru. Nicméně to říkám, nebo bydlel jsem tady v té ulici nad tím Holandské, to říkám jenom proto, abych zdůraznil, že nemám jakýkoliv zájem zasahovat do volebního klání a ovlivňovat volební klání v Praze 10, neboť si myslím, že každá městská čtvrť má mít právo poničit si svoje území a svoji politiku bez ohledu na názory okolních pražských čtvrť. Já velmi děkuji všem čtyřem odvážným, kteří tedy ale dnes přišli. Ta debata bude strukturovaná zhruba, takže já bych na začátek tady pro rozpoložení atmosféry, i když jak tak tuším, tak těch otázek budete mít sami dost, narodil několik témat, na které budou mít všichni stejný čas na odpověď, a potom bych byl rád, kdybyste se ptali, že si ve své městské části jakkoliv její sláva přesáhla, se znáte samozřejmě mnohem lépe než moderátor a jste to bude zajímavé. Chci vám ještě o jednu věc přijít osvětným slovám, že tam bylo sedět. Nepřišli, to mají vlastní důvody, ale také to znamená, že se nemohou případně bránit. Proto bych byl rád, kdybychom se jaksi v té debatě dokázali obejít bez toho, že bych je musel bránit já. Tak, a nyní mi dovolte představit své hosty. Za TOP 09 je to paní Karolína Hárková, dobrý den. Za koalici Vlasta paní Jana Takmelová, dobrý den. Za Stranu svobodných občanů pan Roman Malách. A za Desítku pro domácí Jiří Brba. Tak, já se k tomu sednu, jestli dovolíte, protože už... Tak, já možná začnu úplně banálně, jestli dovolíte. Ten mikrofon tedy si budete podávat, nebo budete se ho prostě podávat. Jestli byste mohli říct velmi krátce, na to vám nemusím dávat časový limit, kdo jste, proč kandidujete, jak dlouho v PZC žijete, jestli se prostě můžete představit, jestli dovolíte, mohli bychom začít od dám, předem dám. Dobrý večer. Já vás všichni moc zdravím. Jmenuji se teda Renata Chmelová, jsem z koalice Vlasta. A začala bych s tím, že jsem aktivní občankou na Praze 10, již není lhostejné, jak moje město vypadá, kde budou žít moje děti. A dá se říct, že asi už více než 6 let občansky zasahuji do komunální politiky Prahy 10. Angažuji se ve dvou významných místních spolcích. Jeden se nazývá Trojmezí, což vám asi něco řekne, kterému se podařilo zabránit v zástavbě největší zelené plochy Prahy 10. A druhý významný spolek se jmenuje Společně pro desítku, což je iniciativa 18 občanských sdružení aktivních občanů po celé Praze 10. Proč kandiduji, byla otázka. Já jsem celých těch 6 let, kdy jsem se zajímala, usilovala o to, aby byly nebo aby radnice dávala k dispozici všechny různé důležité informace pro nás jako pro občany, aby se zprůhlednilo rozhodování o velkých a významných investicích města, jako je třeba právě nová radnice za miliardu, na kterou asi tady dojde, ale bohužel se tak nestalo. A proto jsem vlastně společně s dalšími aktivními občany jsme se spojili
vznikla koalice Vlasta s menšími politickými stranami a my chceme tady změnit to mimořádně nezdravé politické prostředí, které tady na Praze 10 je. A asi dál se dostaneme. Možná na začátek radši děkuju. Prosím paní Hájkovou, aby navázala. Já jsem Pavlína Hájková. Já jsem vlastně k tomu přišla tak, že 10 let jsem pracovala jako asistentka pana senátora Štětiny, který byl senátorem za Prahu 10 a vlastně byla jsem to já, kdo řešil problémy občanů Prahy 10. Proto, když jsem vstoupila do TOP 09 v roce 2010, tak bylo logické, že budu i za tuto stranu kandidovat do zastupitelstva a vlastně bohužel nám ušlo vítězství o jedno křeslo, takže jsme skončili v opozici a jsem, abych to tak pojmenovala, jsem aktivní zastupitelka v opozici, protože v opozici člověk může křičet, ale samozřejmě také může něco zmoct, ten jeho hlas není tak úplně slabý. A proto samozřejmě bylo logické, že budu kandidovat i teď a moji kolegové mě dali důvěru, že kandiduju jako lídr kandidátky, kandiduju na starostu. A samozřejmě ty moje důvody jsou obdobné jako u Renaty. Chtěla bych změnit, zlepšit poměry na radnici, protože už toho mám opravdu dost. Děkuju. Já jsem tady ještě od žádného kandidáta nikdy neslyšel, že bych chtěl zhoršit poměry na radnici, ale prosím pana Malacha, když se to někdy podpovedlo, pana Malacha. Je, ne, jsem jmenuji Roman Malach, na Praze 10 žijí asi 4 roky, kandidujeme letos poprvé za stranu svobodných občanů v komunálních volbách a důvod, proč kandidujeme, už tady v podstatě zazněl od mých předřečnic, je to snaha toho, aby radnice nerozhodovala o nás bez nás, aby nevznikly další zbytečné omezení a škrty práv obyvatel a to bude asi tak ty hlavní body. Děkuju. Dobrý večer. Tak ještě jednou dobrý večer taky ode mě. Já se jmenuji Jiří Vrba, kandiduji jako lídr Sdružení Desítka pro domácí a tady na Praze 10 kandidujeme tedy v koalici se Sdružením Hnutím pro Prahu. Jenom krátce k naší nějaké politické historii. Naše hnutí Desítka pro domácí se sformovalo před 4 lety a na nějakým měsícem krátce k tomu. Důvod byl ten, že jsme převážně vzešli z fotbalových fanoušků a naším záměrem bylo zabránit demolici starého dílíčku a následné výstavby nějakého developerského projektu na jeho místě. Ve volbách jsme tedy s touto ideou získali 8% mandát, získali jsme 3 místa zastupitelů, zastupitelstvo městské části a samozřejmě jsme se snažili aktivně celou tu dobu, celé to období působit tak, abychom dostali toho cíle, proč jsme dostali do našich voličů mandát. Jsme na konci nějaké cesty, já myslím, že v krátké době uvidíme, jak to všechno dopadlo. No a proč jsme se rozhodli pokračovat v komunální politice? Jednoznačně proto, že během těch 4 let, kdy jsme do toho vstoupili jako bílý nepopsaný list, říkám naprosto na rovinu, že nikdo z nás neměl ambice stát se komunálním politikem, tak jsme tak nějak trošičku zjistili, jak to všechno funguje. Trošku jsme se v té komunální politice rozkoukali a zjistili jsme, že kromě základní dílíčku by se do budoucna dala pro Prahu 10 dělat celá řada užitečných věcí, nejenom tedy pro nás, pro fanoušky, ale pro všechny občany městské části. Takže tolik asi jenom úvodu. Děkuju, že jsme dodrželi nějaký časový limit. A teď začnu od obecného, ke konkrétnímu se dostaneme se nepochybně k tématu dílíčku, nebo když se dostaneme k tématu a zároveň nepochybně se dostaneme k tématu nové radnice, což bylo velké téma jak tady, tak třeba právě na Praze 7. My jsme měli tady referendum, ale v souvislosti s prezidentskými volbami. A si dovolíte, já začnu znovu ve stejném pořadí úplně banální otázkou a poprosil bych vám, kdybyste se vešli do 3 minut s odpovědí, jakkoliv to asi není úplně jednoduché, ale řekněte mi, co jsou kromě politické kultury, na které jste se shodli možná jako 3 z vás, možná všichni, co největší věcné problémy Prahy 10, co s nimi se dá za 4 roky v situaci, které Praha 10 je, udělat. Děkuji. Když tak na mě mávejte, když bych mohla dělat. Já mám. Jo, výborně. Já za koalice Vlasta jako klíčové problémy Prahy 10 považujeme hlavně právě neefektivní a neprůhledné hospodaření.
kdy se tady prostě investuje do obrovských nepromyšlených a předražených projektů. Takže to rozhodně vidíme jako velký problém. A druhý problém za sebe cítíme, že prostě tady neexistuje skoro žádná informovanost občanů. Občani nevědí, co se bude dít, nejsme vtahováni do žádných rozhodování. Takže to my vidíme jako dva nejklíčovější problémy. A vlastně s tím, čím jdeme do voleb, jsou v podstatě úplně jako obyčejné věci. My prostě chceme, aby ta naše radnice fungovala a hospodařila tak, jak má. A aby prostě my jsme tady rádi žili. Jestli mám uvíct nějaký konkrétní příklady, tak začala bych třeba rozhodně vlastně záměrem postavit novou radnici za 1 miliardu. To je téma, kterému já už se věnuji rok a půl a osobně jsem vyjednávala s celou radou za občanská sdružení a v podstatě celý proces toho dojednávání skončil tak, že rada nedodržela své sliby o zapojení občanů a vlastně to vyústilo v to, že my jsme od května začali sbírat podpisy pod občanské referendum. Myslím, že asi všichni víte, jak to dopadlo, asi se k tomu tématu tu dostaneme. Rozhodně velký problém, o kterém se třeba úplně mezi občany neví, považujeme uzavřenou rámcovou smlouvu na stavební zakázky ve výši 2 miliardy, kde jsou zastropované ceny z roku 2010, takže prostě stavíme o mnohonásobně dráž, než jsme stavěli teď, kdyby se zaváděly otevřená řízení. Takže tohle jsou třeba za mě dva velké problémy, které bychom... A jestli mám říct, co bychom s nimi dělali, nebo to se tomu... Máte na tom minutu až to ještě, výborně. Tak třeba například, co se týká té rámcové smlouvy, je to naprosto jednoduché. Koalice Vlasta, když se dostane na vedení, do vedení radnice, tak okamžitě přestaneme čerpat jakékoliv prostě služby z této smlouvy a zavedeme otevřená řízení. V podstatě ta otevřenost se prolíná celým naším programem. Já to řeknu jednoduše, koalice Vlasta zveřejní úplně vše, co prostě zveřejnit lze. Ať od rozpočtu, takzvaného rozklikávacího rozpočtu, kde si každý může najít jakoukoliv zakázku, až třeba do faktury, zavedeme otevřená řízení. Řeknu příklad, proč máme málo mateřských školek? No, protože za 50 milionů chceme postavit školku v rámci rámcové smlouvy. Místo toho, aby jsme udělali otevřené řízení, takže úřad tak teď dostal na základě podnětu oživení pokutu, protože prostě zadává stavbu nové školky z rámcové smlouvy, která neumožňuje nové stavby, ale je pouze k rekonstrukci a k opravám. Takže tohle jsou takové asi největší první věci, co mě teď napadly. To vás napadly přesně v časovém limitu, za což děkuju. A... Já jsem se dopoledne moderoval debatu s kandidáty na primátora, takže tady mnohem méně, řekl bych, disciplinovaný. Tak prosím, paní Jajkovou, máte co mě. Tak já abych se úplně neopakovala, protože v podstatě máme podobná témata jako Sdružení Vlasta, protože my za ty 4 roky, co jsme v opozici na radnici, tak cítíme stejné problémy, jednak neinformovanost i nás, opozičních zastupitelů, že se kolikrát vůbec nedostaneme k informacím, jak si třeba myslíte, že bychom měli, ale není to tak. Kolikrát, když se jednalo na zastupitelstvu o důležitých věcech, tak jsme materiály k těmto tiskům dostali až na poslední chvíli a ne v zákonné lhůtě 7 dní. To se týkalo jak stavby radnice, tak dalších záležitostí, třeba 20 milionů, které se měly schválit na rekonstrukci bytovky. Ale taková klíčová témata, ono to tedy spolu souvisí, jedna ta informovanost a v podstatě jakoby i takové, já bych řekla, i trošku záměr, aby občané se co nejméně dostali k těm informacím, které vlastně potřebují vědět. Když se podíváte na webové stránky radnice, tak tam vlastně to, co hledáte, kolikrát ani nedohledáte. Ale právě ta klíčová témata radnice, Dělíček, o kterých se teď nejvíc mluví. Vlastně
Co se týče radnice, tak my jsme poprvé začali, nebo vůbec vedení radnice usilovalo už někdy před 10 lety, že vlastně by potřebovala městská část novou budovu, což samozřejmě je nespochybnitelné, protože ta stávající budova je v dost havarijním stavu. Ale v podstatě už někdy mezi lety 2006-2007 vznikaly první projekty na stavbu polyfunkčního centra radnice. Prostě tady k tomu projektu se vedení radnice vrátilo opět někdy v roce 2011, ale první to byla vlastně varianta, že jsme schválili, že radnice nebo úřad vlastně měl zadat analýzu, jestli cestou rekonstrukce stávající budovy, anebo cestou výstavby nové radnice. My jsme čekali, kdy se tedy dozvíme výsledky této analýzy, v podstatě ani po roce a půl výsledky analýzy nebyly známé, a po roce najednou jsme opět nám přistála na stole, když bylo jednání zastupitelstva, kdy jsme měli schválit architektonickou soutěž ve výši 5 milionů na stavbu polyfunkčního centra Strašnice, vlastně v rámci kterého měla být zakomponovaná i nová budova radnice. Takže vlastně asi ten limit možná, já bych to trošku zkrátila, ještě mám čas. Jenom chci říct, že vlastně, když jsme se dozvěděli my i obyvatelé Strašnic, co vlastně by mělo vzniknout v okolí metra Strašnice, tak se tam všichni začali bouřit a teprve i nejen na náš tlak, ale i na tlak občanů vlastně vznikla participace a vedení radnice připustilo, že by mohlo také trošku naslouchat hlasu občanů, ale tak já ještě dokončím větu, ale my se tady k tomu tématu ještě vrátíme, protože je to dost komplikovaný proces a vlastně i to bylo jedním z důvodů, proč vlastně jsme se rozhodli, že chceme referendum na stav, buď to proti stavbě miliardové radnice, protože vlastně o takové značné investice by měli rozhodovat všichni občané Prahy 10. Vás musím přerušit, děkuju. K radnice se dostaneme, určitě ještě v radnice bude řeč, nějakou bude řeč o doličku, abych některý napověděl. Je to na vás. No. Tak já bych se nechtěl opakovat, co tady by zaznělo, v podstatě kontrolu a zlepšení hospodaření městské části máme program také. Nám připadá, že se strašně plýtvá veřejnými penězi, což považujeme za špatné. Praha 10 je v současné době sice bohatá čtvrť, ale v podstatě to její bohatství plyne z prodeje obecního majetku, tento majetek jednou dojde a otázka je se potom. Ohledně transparentnosti radnice máme taky programový bod, rovněž jsme proto, aby všechno bylo na webu, aby se zakázky zadávaly přes elektronická tržiště, to už tady myslím zaznělo, nemusím se opakovat. Takže abych zmínil něco, o čím se lišíme. My zastáváme ten názor, že radnice by měla především investovat do infrastruktury, to značí do silnic, do chodníků, do odpadkových košů. Chceme, aby radnice realizovala pouze ty projekty, které přinesou užitek všem obyvatelům Prahy, ne vitalním skupinám. Další věc, kterou máme v programu, a to vím, že samozřejmě nemůžeme realizovat sami, ale bylo by to nutné realizovat ve spolupráci s magistrátem, je to, že jsme proti modrým zónám, proti jejich zavedení na Praze 10, jsme proti dalšímu snižování kapacity parkovacích míst, proto nepodpoříme další projekty, které k tomuto snižování povedou, což je třeba rekonstrukce Moskevské ulice, na které sedíme. Chceme rušit zbytečná dopravní omezení. Prosím, já bych nechal dokončit. Pana neznáme, nás jenom zaujali. A v podstatě poslední věc, kterou máme v programu, chceme změnit tržní řád, chceme zjednodušit pouliční prodej, zřizování zahrádek u restaurací, chceme zrušit poplatek za veřejného prostranství, aby jsme ulehčili drobným podnikatelům. To je ode mě asi vše. Děkuji, já vás jen poprosím, abyste během toho, kdy kandidáti mluví, jen nechali mluvit, kdy pak přichází od času, mě se to blbě dopočítává, jsem mohl přistit. Tak, Jiří Veba. Tak já se pokusím být stručný, předpokládám, že ty 3 minuty nevyčerpám, ale jak si říct jednu důležitou věc, která je hodním tématem pro nás. My se domníváme, že na této komunální úrovni by mělo být v první řadě méně politiky, méně politikaření a více služeb, služby pro obyvatele městské části. Nějaké dělení na politické strany nám se přiznám nepřijde
úplně v těchto souvislostech relevantní, podstatné jsou věci tak, aby městská část fungovala pro lidi, kteří tady žijí, a tak, abychom dokázali najít zastupitelstvu nějakou shodu na tématech, která preferujeme. Co se týká našich témat, tak máme jich samozřejmě několik. Počínaje projektem Vize pro Prahu 10, což měla být jakási architektonická soutěž, nebo řekněme architektonický rozbor, nebo nějaká vize tak, jak by se měla městská část Praha 10 vyvíjet v dalších letech. Rádi bychom se nějak postavili ke kulturnímu domu Eden, který, jak víte, je dneska ve strašlivém stavu, chátrá, nic se tam neděje a musíme se dobrat k nějakému řešení, co s tím, protože je to majetek městské části, který stojí i v tomhletom stavu peníze, rekonstruovat, zbourat, postavit něco nového, to všechno jsou témata, která chcem vydat na stůl veřejné diskuzi. Samozřejmě dělíček je záležitost, kterou bychom rádi dotáhli do konce. Kromě dělíčku tady máme ještě jeden další podobný případ, a to je stadion Slavia, tam zatím investment, kde městská část Praha 10 utopila bezmála 120 milionů korun, které bychom hrozně rádi přinesli občanům městské části zpátky. Takže to jsou taková nějaká z mého pohledu ta nejzásadnější témata. Já předpokládám, že ještě budeme mít možnost se v průběhu večera nějak vyjádřit. Určitě budete. Děkuji, já si musím mluvit netka na začátku, já jsem mám zkomalou jméno. Na začátku jsem vás nikoli v osobní jméno, ale jméno našeho hnutí, tak to se omlouvám, to se tak stává. A pak řekl jste to správně, zkomolili to tady organizátoři, jsme skutečně desítka pro domácí. Děkuji domácí. Díky. Nechme to být, jo? Teď bych vás poprosil, pojďme udělat rychlé kolečko, kde nemusíte dodržet žádný zvláštní časový limit, když na vás mávnu. Pojďme se jít tady o těch konkrétních tématech, které jste některé zmínili, některá nezmínila, mě by se to zajímala, možná i sám doufám. Já položím tu otázku jednoduše. Kde by měla být nová radnice Prahy 10, pokud by měla být nová? Bude za 4 roky? Dá se to zvládnout v tomto volebním období, kolik by měla stát? Ať už nová stavba nebo rekonstrukce. A jestli můžu poprosit vás začít od koalice Vlasta. Já vás možná zklamu, ale na většinu vašich otázek odpovím, že k takovému rozhodnutí a tady k nějakému zásadnímu prohlášení v podstatě v tuto chvíli chybí nám zásadní informace. Takže kdybych tu situaci měla shrnout, tak v podstatě na otázku, myslím si, že nebo jsem přesvědčená, že za 4 roky se dá ve volebním období vyřešit, jestli má se radnice rekonstruovat nebo stavět nová. A o co jde vlastně koalici Vlasta je, aby vlastně vznikly podklady pro to rozhodování vlastně stejnou vahou. Takže můžu říct, že prostě v tuto chvíli, a proto i jsme vlastně, nebo můžu o sobě říct, že jsem jedna z vyhlašovatelek, členka přípravného výboru právě referenda 100 miliardové radnici, kde jsme právě se snažili ty otázky naformulovat tak, aby budoucí zastupitelé neměli svázány ruce a mohli rozhodovat prostě v širším kontextu, protože ono nejlevnější taky neznamená nejlepší. Když se třeba například zrekonstruuje Vlasta, tak ta rekonstrukce může být třeba i dražší, ale protože se prostě zlepší parter celý ulice, Vršovická ožije, budou tam obchody. Prostě rozhodovat se jenom o tom nejlevnějším taky jako není správně. To znamená, za koalici Vlasta bych chtěla slíbit, že vlastně rozhodnutí o tom, jak bude řešeno sídlo nové radnice, bude až na základě transparentně vzniklých podkladů všech variant, do kterých budou plnohodnotně zapojeni občané Prahy 10, kteří si přejí do ní být zapojeni. Jestli dovolíte jednu konkrétní otázku, pak to rozčíhlím na všechny. Vy jste teď měli referendum, které dopadlo úplně podle požadavků zákona. Pokud byste chtěli do toho zapojit občany, znamená to, že budete chtít vyhlašovat další referendum na Praze, a je reálné, že by k němu přišlo víc lidí. Na Praze 10, pokud tím jsou za 2 roky senátní volby, ale to jsou, mimochodem to jenom krátce řeknu, že teď máte před sebou 2 roky, kdy nebudou volby. Pažte si toho. Potom od roku 2017 další taková situace bude v roce 2025.
a pak v roce 2052 uší. To si nevymýšlím, to tak opravdu je. Jenom upozorňuji a ptám se, jestli by to mělo být vyhlášeno nějaké další zvláštní referendum, omlouvám se, že to nebudu spolu. Rozhodně ne. Jako já mluvím úplně o ničem jiném, já prostě mluvím o zapojování veřejnosti do rozhodování úplně jiným způsobem. Prostě existují metodiky, jakým způsobem se občané v daném místě zapojí. My jsme si nějakým způsobem, nebo já osobně jsem si tím prošla na Trojmezí, kde se nám podařilo vlastně prosadit takovou jakoby komisi, ale to komise je slovo teď zprofanované, ale prostě skupinu všech zájmových, z všech zájmových skupin, které vlastně na stůl dali podklady a nezávislý jakoby facilitátor, mediátor prostě je schopen s nimi pracovat. Je to na další povídání, ale rozhodně si nemyslím, nebo ten způsob, jakým by občané měli rozhodovat, tak by nemělo být referendum. My jsme to referendum spustili z jediného důvodu. Já jsem osobně 2 roky vyjednávala tenkrát se starostou Richtrem, pak se změnil další starosta, pan Zoufalý. A v podstatě my jsme ničeho nedosáhli, takže my referendum vnímáme jako takovou brzdu prostě demokracie, kdy prostě politici se s námi jako s občany nebavili a proto jsme přistoupili k tomu referendu. Děkuju. Prosím, předejte mikrofon dál, zeptám se tady TOP 09, jestli ví, kde chce mít radnici a kolik bude stát, kolik by měla stát. Tak my preferujeme variantu rekonstrukce stávající radnice Vlasty. Já bych tomu chtěla dodat, že já vlastně jsem byla na městské části Praha, kde jsem byla ustanovena začátkem loňského roku taková zvláštní komise, která se právě měla zabývat těmi jednotlivými variantami. Já jsem byla členkou té komise, ale od začátku bylo jasné, že ta komise je určitá zástěrka, aby na první pohled bylo vidět, jak tedy komise na to dbá, aby všechny ty varianty byly zpracovány řádně, ale bylo jasné, že já a 2 kolegové zástupci občanských sdružení budeme vždy přehlasováni. Jenom pro představu, ta komise měla 11 členů, bylo tam 6 zástupců politických stran, já za TOP 09 a ostatní kolegové, vlastně kteří tvoří současnou koalici. A pak tam byli 3 členové úřadu a 2 zástupci občanských sdružení, takže v podstatě my 3 proti těm zbývajícím 8. Takže vlastně nakonec ta komise zástupci občanských sdružení na protest odešli z této komise, protože komise z začátku zcela jednoznačně prosazovala právě tu variantu výstavby polifunkčního centra na u metra Strašnická, tam to vlastně, kde jsem skončila minule, tam se trošku rozpovídala. Ale jenom bych chtěla říct, že opravdu, vlastně jak se tady jedná s občany, že prostě najednou se rozhodnou, že tady bude stát nějaký obrovský komplex, aniž by prostě proběhlo třeba nějaké dotazování nebo participace s občany, kteří tam bydlí. Samozřejmě, když se to rozkřiklo, protože právě ty plány už tady existovaly asi 8 let a byly to docela teda obludné stavby, tak občané, kteří v tom okolí bydlí, opravdu začali proti tomu protestovat společně s námi a aspoň tento proces se podařilo zabrzdit. A další věc je ta, že vlastně, když se změnil starosta a starost vlastně pan Richter, pana Zoufalíka, vlastně už měla být i vypsána architektonická soutěž. Na komisi se aspoň nám podařilo docílit toho, že ta soutěž měla být 2kolová a vlastně v tom prvním kole se měl vlastně řešit celý veřejný prostor od Gutovky až po Strašnickou, přes metro Strašnickou. Zase to byla taková trošku oddalovací taktika, abychom co nejvíc oddálili ten případný proces vzniku té nové radnice. No, najednou architektonická soutěž byla zrušená, komise, jejíž předsedkyně paní Sabnochová absolutně nejednala asi 5 roku a po 5 roce jsme se dozvěděli, že jsou 3 varianty, přičemž radnice zcela jasně preferovala výstavbu na Hagiboru, což byla úplně vlastně nová varianta. A abych se tedy vrátila k tomu začátku, my, protože rekonstrukce Vlasty by stála polovinu toho, co výstavba nové radnice, a já si myslím, že by se to... Stálo? Kolik by to podle vašeho? No, my předpokládáme, že by se to vyšlo do 0,5 miliardy i z DPH.
Vlastně my jsme, takže moje odpověď je ta, že já si představuju, protože on je i problém, kdyby se postavila nová radnice, co by vlastně s tou původní radnicí bylo. My se bojíme opravdu, že by ten objekt spustnul. A tam je opravdu důležité vyřešit nejenom tu radnici, ale celkový prostor, i ty pochozí chodníky až po kulturní dům Eden, což já jsem kolikrát na kontrolním výboru prosazovala, aby se s tím už začalo konečně něco dělat. Děkuju. Kdyby to bylo podle Strany svobodných občanů? Tak já samozřejmě také dokážu říct, kolik by nová radnice stála. To máme k dispozici strašně málo podkladů, v podstatě díky tomu, že jsme jiného zastupitelstvo, tak ještě méně než paní kolegyně z TOP 09. Jak jsem viděl krásnou excelovou tabulku, ve které byly vyplněné tři podniky, varianta A, varianta B, varianta C. Všechny ty tři čísla byly v sobě velmi nápadně podobné, tak aby se mohlo rozhodnout, které pro to nejlepší, které se bude líbit radnici. Já osobně bych byl rovněž pro opravu vlasti, protože mám taky obavu, že ten dům bude chátrat. Navíc vidím jako plus to, že Vlasta je dobře dopravně dostupná, zatímco dopravní dostupnost na Hagiboru například pro starší lidi už by byla problematická. U Vlasti je přímo zastávka, u Hagiboru by se tam muselo složitě přecházet silnici a tak dále. Takže za Stranu svobodných jsme jednoznačně pro rekonstrukci Vlasty a kolik bude stát, tak to je potřeba si nechat udělat nějaký odborný dát. Děkuju za konkrétní odpověď. Já si jenom stručně doplním kolegy, souhlasím s tím, že tady od stolu se dá těžko říct, jestli by se mělo rekonstruovat nebo stavit znovu, jestli by opravdu měla stát 50, 100, 500 nebo 800 milionů. Na to v tuto chvíli nejsme dostatečně informačně vybaveni, my budeme usilovat o to, pokud dostaneme mandát samozřejmě, abychom dokázali pečlivě zvážit všechny varianty, které se nabízejí a vybrali prostě tu nejlepší, která se pro účely potřeby městské části občanů v danou chvíli bude nabízet. Není pro nás teď podstatné to, jestli skutečně ta cena 500 nebo 800 je přemrštěná. Chceme to dělat dobře, protože ten projekt musí občanům sloužit roky a souhlasím s tím, že zdaleka nejhodnější řešení nemusí být to nejlepší. Na druhou stranu dovedeme si představit variantu, že bude pouze rekonstruovaná současná podoba radnice. Děkuju. Každá rekonstrukce, která může stát 500 milionů, může stát i 800 milionů. To je známá matematika. Dobře, děkuju. Já vás ještě jenom prosím, protože jste všichni velmi ukáznění, abychom byli struční, abychom pak dali šanci. Teď je to téma, kterému jsme velmi blízko, to téma Dělíček. Já nevím, jestli všichni informováni o posledním vývoji, kdy primátor Hudeček oznámil, že Dělíček by měl být odkoupen magistrátem hlavního města Prahy. Nevím, jestli to hodlá stihnout ještě do voleb. Což předpokládám, že asi ne. Nicméně, tak abyste to všichni věděli, ta otázka je opět tedy trochu politická a široká, znovu poprosím vám stručnost od Vlasty, od paní Čelové. Teda v nevýhodě, jestli jste v nevýhodě? Ne. Ale co, to je možná pravda, to je totiž jedna pravda, že tady je první nevýhodě, tak jestli chcete, můžete zůstat, já jsem chtěl to popravit. Řekněte mi, jako co jde. Pojďme od pana Vrbu, Vrby, on mluvám se panem z domácích pedesítku. Teď prosím desítka pro domácí. Protože to bylo téma, které jste vy sem ještě vnesli, zásadní. Co by tedy podle vás mělo s Dělíčkem ve světle nových informací primátora Hudečka? A co se skutečně může stát? No, vzhledem k tomu, že se samozřejmě té problematice věnujeme velmi podrobně už dobou, tak já musím říct, že ten problém, který my teď řešíme, někdy na sklonku roku 2014, tak ten problém vznikl v 90. letech. To byl výtěl výchovná jednota Bohemians, odprodala stadion Dělíček společnosti Bohemians Real. My tady teď řešíme jenom následky a skutečně náš manevrovací prostor není bohvě velký, obzvláště s vidinou toho, že fotbalový klub Bohemians teď dostal od vlastníka stadionu výpověď a pokud se nepodaří ten problém vyřešit politicky na úrovni magistrátu hlavního města Prahy a městské části Prahy 10, tak se prostě může stát, že tahle politická reprezentace bude podepsaná pod tím, že Bohemians 22. listopadu budou muset Dělíček opustit a s velkou pravděpodobností se už do něj třeba nikdy nevrátí. Já sám za sebe si tuto situaci nebudu představit a nechtěl bych být spojován s tím, jakožto člověk, který má tuto věc byť jenom částečně na svědomí. Záležitost s Dělíčkem z mého pohledu je potřeba v první řadě odpolitizovat. Na Dělíčku se v předpoledním boji
odehrává spousta politiky, když se podíváte na facebookové stránky některých politiků zastupitelů městské části, tak všichni se strašně rádi nechají tam fotografovat v současné době. Předávají různé dárky, květiny a všude domerí tvrdí, jak jim strašně moc záleží na tom, aby Dolíček byl zachráněn. My z těch posledních 4 let, které jsme na radnici strávili, myslím si, že to vzali to s tím, že úplně jednoznačně potvrdit. Ten postoj stran této problematice v rámci radnice nebyl vždycky úplně takhle střícný. Teď je tady nějaké vyeskalované téma, jednak samozřejmě i tím, že volby jsou za malou chvíli, jednak i tu výpovědí, která tady je. Já se domnívám, že už nemáme prostor pro to, abychom hledali jiná řešení. Víte, my jsme celé ty 4 roky hledali nějaké řešení, jak to udělat, a jako Rizítka pro domácí jsme jednoznačně preferovali záležitost toho, aby městská část stadionu stávajícího majitele odkoupil. V prosinci 2011, dokonce zastupitelstvo městské části na základě tehdejší odhadu ceny nemovitosti schválilo odkup do majetku městské části. Nicméně, jak známo, na obchodní transakci musí být vždycky dva. Jedna strana, která chce koupit, a druhá strana, která chce prodat. A my jsme bohužel narazili na to, že ta druhá strana nechtěla prodat. Takže jsme prostě hledali jiné cesty, tahle ta se ukázala jako slepá a došli jsme vlastně po dalším roce a půl tvrdých bojů k tomu, že jedinou možností, jak vlastně stávající stadion Bohemky zachránit, je směna pozemku. Tuhle odpověď dostal podle mých informací v dopisu o kojeném zřejmě v současných dnech také primátor Bureček. Paní Jajková, nepletu se, je to tak? Je to tak. Takže odpověď vlastníků Bohemian Real, které zastupuje pan doktor Achinger, byla: nechceme peníze, my chceme developerský projekt, my chceme na Praze 10 stavit. Tahle ta odpověď pro nás je jednoznačným mantinelem toho, co se dá a toho, co se nedá do 22. listopadu zvládnout. Takže my jako Desítka pro domácí ani nemáme jinou možnost, než v dané chvíli pokusit se udělat všechno pro to, aby směna pozemků byla dotažená a tím se prostě podařilo pro Bohemku stadion zachránit. Jinou variantu v tuhle chvíli upřímně nevidíme. Jenom velmi rychle, dá se to směnu do voleb za ten týden? No, to je samozřejmě dobrá otázka, nicméně tenhle problém tady žije nějakou dobu. My se domníváme, máme k tomu nějaké právní podklady, nepořekněme právní analýzy toho současného stavu, protože tu situaci, nebo respektive směnu pozemku a odkud Dolíčku musí schválit magistrát. Tohle právní analýz, které máme k dispozici, je určitá varianta naděje, že by se to ještě dalo stihnout. Ještě dovolen. Ještě dovolen. No, jak moc stávají Dolíček stanu slovových občanů? Tak zrovna na otázku Dolíčku mám poměrně jednoduchý a silný názor. Podle našeho názoru městská část nemá podporovat profesionální sportovní klub, tím pádem vykupovat Dolíček, ať si to Bohemka vyřeší nějak ve své režii, ale opravdu ne za městské peníze. Městské peníze by měly sloužit na projekty, které přinesou užitek všem občanům, ne pouze vybrané skupině. Děkuju, to byla jasná odpověď, prosím. Totiž celou tu transakci provází takové podivné okolnosti. Jeden problém je ten, je vlastně ta směna za ten vedlejší pozemek. Proč vlastně magistrát tuto směnu neposvětil? Bylo to z toho důvodu, protože součástí toho pozemku byla i zeleň, kde se vlastně nemůže nic stavět. To byl první problém. Druhý problém, že část pozemku pod samotným Dolíčkem patří magistrátu, což městská část nějak opomněla, takže vlastně magistrát by měl mít předkupní právo. A třetí problém je vlastně, jsou i vlastně nejasné vlastnické struktury současných majitelů. Ano, současným majitelem je Lukáš Eichinger, který koupil Bohemian Real v květnu letošního roku a obratem ten stadion prodává, což je taky takové poněkud zvláštní. Ještě bych chtěla říct, že Bohemian Real vlastně matka CTI Group, která vlastní CTI Bršovice a ta vlastní Bohemian Real, tak v loňském roku bylo zahájeno insolvenční řízení na tuto firmu asi na 900 milionů, což je taky taková podivná okolnost. Takže tady vystává otázka, že městská část, kdyby koupila stadion, že vlastně vloží peníze, které potom vlastně propadnou v insolvenčním řízení. A to řešení vaše je tedy? Nicméně řešení, pokud by
se zjistilo, jaký je stav věci. Samozřejmě já jsem ráda, že rada magistrátu včera posvětila to, že koupí dělíček, ale koupí dělíček ne bez té směny. A potom městská část byla zrekonstruovaná. Samozřejmě nesouhlasím s tím, že kdyby městská část do toho vložila peníze do té rekonstrukce, že potom bude pronajímat stadion za 1 korunu akciové společnosti. Rozumím, děkuju. Paní Chmelová. Já bych tomu řekla asi, s čím se tady rozhodně vlastně bude souhlasit, je, že okolo dolíčku je prostě obrovská politická hra, po který my prostě nevidíme. Jo, takže v tuto chvíli myslím teď, co se děje před volbami. Takže těžko se v tom orientovat. To, co koalici vlastně zásadně vadí, je právě, a co kritizujeme, je právě ta směna. Jo, je to směna za ten způsob, jakým by se měl dolíček nabít. Ten pozemek, který je vedle, jak všichni víte, je toto parkoviště vedle Bohemky, tak na ten pozemek je v tuto chvíli již vydáno minimálně územní, možná i stavební rozhodnutí, nevím přesně, teď mě nechytejte za slovo. A ocenění toho pozemku je v podstatě z informací, které máme my, poměrně nízké, protože se nepočítá s tím, že vlastně tam v budoucnu může vzniknout nějaká stavba. Takže nám ta směna prostě nepřijde prostě jako správný směr, kterým jít. A možná na to navazuje i část našeho programu, že vlastně nám vadí, že městská část prodává bez podmínek své pozemky. Slyšela jsem, že tam má snad být záměr nějakého obchodního centra. Co pak potřebujeme obchodní centrum na Rušovické? Podívejte se na prázdný Eden. Jo? Prostě na tom pozemku teď je 350 parkovacích míst pro vršovičáky, kteří již teď nemají kde parkovat. Takže prostě za koalici vlastně to, co kritizujeme, je ta směna. Dobře, a to řešení je podle vás jak? No, jako je otázka, je pravda, že prostě už moje babička mi vyprávěla, že dřív byl dělíček než Praha 10. Takže rozhodně to jako nějakou obrovskou jakoby historii naší má, takže my bychom podpořili prodej toho dělíčku, ale rozhodně ne prostě směnu za ten pozemek. Nákup dělíčku jako stadionu, městskou část nebo magistrát, aby to bylo přesně. Ano, ano. Bych to ještě jenom trošku doplnila, protože už v roce 2011 vlastně vznikla objemová studie na rekonstrukci dělíčku, ale vlastně Renata mě připomněla, že když jsem viděla ty plány, tak to opravdu bylo obrovské nákupní centrum, uprostřed kterého by byl dělíček. Takže kdyby se dělíček rekonstruoval, chtěla bych, aby prostě měl tu svoji podobu, jakou má teď, a ne, aby opravdu ty plány opravdu existují, ne, aby z toho vzniklo obchodní centrum. Tak já jenom dám ještě jednou slovo Jiřímu Rudovi, protože jsem nějaký podobný, tak aby to bylo fér. Prosím. Já se omluvím, paní Hajkové, já tohle tu variantu musím odmítnout, to rozhodně není pravda. Nic takového jako obchodní centrum kolem Dvíčku nevzniklo, my samozřejmě ten projekt dobře známe. Nedomnívám se, že by byl ve finále úplně úplně ten pravý ořechový, protože naším záměrem je jednoznačně, aby dělíček zůstal zachován v té stávající podobě, tak aby vyhovoval moderním předpisům, aby se na něm dal hrát fotbal, nicméně, aby tam zůstal zachován takový ten duch toho, řekněme, trošku starosvětského fotbalového stadionu, tak jak to příznivci podle mě mají rádi. A dovolte mi ještě jednu věc, tady se v poslední době naší společnosti vytváří takové názory, že sport, akciové společnosti, výnosná činnost, přitom lidé, kteří o tom hovoří, v podstatě vůbec nevědí, o čem se mluví. Fotbalové kluby, Bohemka, Slavia, Sparta, všechny ostatní byly do poloviny 90. let normálními občanskými sdruženími. Akciovými společnostmi se staly jenom proto, aby byly snáze kontrolovatelné, aby účetnictví bylo snáze auditovatelné a aby nad celou tou záležitostí byla snadnější kontrola. Sportovní kluby nevydělávají, sportovní kluby jsou ztrátové, přestože poskytují své sportoviště nejenom profesionálním týmům, ale i stovkám dětí. A já bych s dovolením ještě obrátil pozornost tady kolegů k jednomu dokumentu, který je poměrně významný, jmenuje se Zákon o podpoře sportu. Schválil parlament České republiky a hovoří se mně mimo jiné o tom,
že sport představuje všechny formy tělesné činnosti, které prostřednictvím organizované i neorganizované účasti kladou za cíl harmonický rozvoj v tělesné a psychické kondice a jsou veřejně prospěšnou činností. Jo, a ten zákon stanoví určité úkoly dalším orgánům státní správy. Mimochodem, mám ve slušnosti přečtu jenom. Ne, já se omlouvám, ale kdybychom začali ve slušnosti zákon, budeme tady trochu dlouho a myslím, že by bych chtěli reagovat další. Rozhodně můžu, ale doporučuji se s tím seznámit, než tady budeme. Dobře, Chcete seznámit? Ano. Jo, tak já ve stručnosti, pak jsou to tři dárky. To jsou vaše seznámy. Ne, pojďme se dohodnout, že kdo chce se seznámit s tímto zákonem. Je tak jednou pane. Úkoly obcí podle znění tohoto zákona zajišťují výstavbu, rekonstrukce, udržování a provozování sportovních zařízení. Takže to je odpověď. Jo? To je zákon. Dobře. Děkuju. Děličku se ještě možná dostaneme, pokud o tom bude zájem, vidím, že zřejmě ano, předpokládá. Pojďme ještě chvilku o děličku. Děkuji za názory děličku. Vy jste tady taky měli referendum, které se konalo na mnoha místech Česka a téměř nikde nedopadlo, takže by někoho zajímalo, tedy že by přišla požadovaná účast, tak aby bylo korektní. A to je referendum o hazardu. Poslední celokrém téma, to můžete mi jenom velmi krátce říct, a teď prosím velmi krátce, a bez zákonu, prosím pana Vlčí. Jaké je vaše stanovisko k otázce hazardu, k otázce hraní do vaší čtvrti? Možná začneme od vás, tentokrát. Takže my jsme proti nulové toleranci vůči hazardu, protože jsme přesvědčeni, že pokud se hazard zakáže, vzniknou černé herny. Pokud se hazard reguluje, bude to znamenat, že je to prostor pro korupci, každý majitel se bude snažit, aby zrovna ta jeho herna zůstala. My jsme pro podporu soukromého podnikání, takže my jsme proti. Děkuju, prosím, nechte domluvit. Já jsem také proti nulové toleranci, protože z historii víme, že každá prohibice naopak přinese úplně opačný efekt, ale samozřejmě jsem pro maximální omezení těch herních míst, aby bylo opravdu kontrolovatelné a aby prostě to bylo pod dohledem. Jednoduše. Koalice Vlasta je pro nulovou toleranci, to znamená, jsme pro zákaz hazardu. Musím říct, že lidé se u nás tomu věnují a takové to zjednodušování, které před chvílí zaznělo, tak to jako odmítáme. Existuje spoustu studií, že právě nulová tolerance hazardu eliminuje náklady, které potom se musí platit s jevy, které se s tím spojují a tak dále. Takže rozumím. Jsme proti. Rozumím, děkuju. Prosím, nechom panu zahodit. My se domníváme, že tahle otázka vyžaduje zapojení nějaké širší diskuze. Není to možná spolu svět, ale opravdu není tak jednoduché. Já souhlasím tady s kolegy, kteří mluvili na začátku o tom, že prostý základ hazardu může tohoto téma stáhnout jenom někam na kraje ekonomiky a pocítí, a to je to něco, co určitě nechceme. Dobře. Děkuji, abych ještě jednou poprosil přece, abyste nechávali řečníky domluvit a neprovázeli výkon. Nějakými hlasitými bévy. To jsem moc rád, ale stejně. Tak, my jsme se teď ocitli někde za půlkou možná debaty a teď je šance u vás, nebo respektive pro vás, omlouvám. Já bych jenom možná poprosil, a jsem rád, že už se hlásíte ne. Jenom možná, kdybyste nemusíte vstávat, ale kdybyste se možná představili a pronesli svou, prosím, otázku, několik komentářů k situaci, situaci v městské části nebo tady v té debatě, prosím, ptejte se, řekněte koho. Já bych pak, pokud bude to otázka jenom na jednoho z kandidátů, já bych pak dal přece jenom šanci těm ostatním případně reagovat, pokud budou sami chtít. Prosím. Dobrý den, já jsem Sára Tomasová a já bych se chtěla zeptat kandidátů, jak by hodlali řešit situaci, která na desíce vznikla vlastně s parkováním v souvislosti s tou revitalizací, která mám pocit, že je hodně nezdařená, protože snížila parkovací místa v tom revitalizovaném úseku o 10% a znemožnila vlastně průjezdnost celou tou čtvrtí. Bude tam docházet k dopravním nehodám, lidé nemají kde parkovat a jsou nějaké zvěsti o tom, že se vystaví parkovací dům, který bude spoplatněný. Děkuju. Jasná otázka, děkuju mnohokrát. Prosím, začneme znovu od vás, jestli mohu tentokrát.
Máte na mysli rekonstrukci Moskevský a okolí? Moskevské, Frankovské, dobře. Já bych to rozdělala na dvě části. Obecně parkování je velké téma celé Prahy. A koalice Vlasta je přesvědčená, že jakýkoliv teď slib toho, že vám slíbíme, že vyřešíme parkování, by byl slib, který jako těžko teď bychom mohli dodržet. Ale ty řešení je potřeba hledat ve spolupráci všech městských částí a magistrátu. Takže tam podle nás jako, to je ta obecná věc, co se týká parkování jako takového. A co se týká Moskevské a parkování, tak musím říct, že já osobně jsem vyjednávala s panem Richtrem, když byl ještě starosta, aby před počatou rekonstrukcí Moskevské byli zapojeni všichni obyvatelé, kteří na Moskevské žijí, aby byli zapojeni všichni živnostníci, kteří tam mají své obchody, aby tam byly zapojeny všechny spolky, aby se nějakým způsobem ten veřejný prostor řešil ve spolupráci s občany. A vidíte, jak to dopadlo. Nikoho nezapojili. To znamená, toto je jeden z našich vlastně přístupů, který my chceme na radnici změnit, aby tato situace nenastávala. Děkuji. To jsem jenom chtěl říct, že tam nebylo úplně řešení. Jestli existuje, jestli máte ne. Jestli chcete říct. No, parkování na Praze 10, to, co víme, tak tady probíhala nějaká anketa, která pak zůstala někde v šupíku a skoro jsme se vlastně ani jako občani nedozvěděli, jak to dopadlo. A já teď asi žádné řešení nemám. Jo. Je to, parkování trápí hlavně Vršovice, to je pravda. A Strašnice. A například Vršovice jsou nárazovou zónou právě Prahy 3, která právě ty modré zóny tam má a to způsobuje také jeden z problémů Vršovic. Ale já teď mám žádné řešení vám neslíbím, je to potřeba řešit koncepčně v celé Praze, aby ty nárazové zóny vznikaly. Asi na Praze 2 jsou taky, že jo, modré zóny. Prosím. Tak já bych na to navázala, že to samozřejmě se už řeší na magistrátu, protože ten současný stav, jaký je v Praze, je opravdu neúnosný, že některé městské části mají zavedené parkovací zóny, některé nemají a logicky potom ta auta z těch jiných městských částí se zase posouvají dál. Praha magistrát připravuje celopražskou koncepci, která by tento problém vyřešila, vyzvala všechny městské části, aby dodali své připomínky a musím říct, že Praha 10 jaksi nedodala. I když si nechala vypracovat poměrně kvalitní studii, na kterou jsme taky čekali asi 2 roky od dopravní fakulty v Pardubicích, kde vlastně ta studie se opravdu zabývala celou Prahou 10 a vytipovala ta místa, kde by měly mít parkovací zóny a kde nikoliv. Takže předpokládám, že nevím, jestli samozřejmě ta celopražská koncepce zohlední připomínky Prahy 10, když Praha 10 nedodala, ale předpokládám, že až ta koncepce bude, že by se ta situace v Praze měla výrazně zlepšit. Že opravdu auta, lidé, kteří přijíždějí ze Středočeského kraje, měli by nechat svá auta někde na kraji, kde by měla být záchytná parkoviště, protože Praha 10 potom se stává vlastně odkladištěm aut lidí, kteří přijíždějí ze Středočeského kraje. To ostatně se můžete podívat i na SPZkách, že se to dá snadno dokázat. Tak já samozřejmě souhlasím s tím, že problém parkování se musí řešit na úrovni celopražské, není možné to řešit tady o čtvrti, potom už tady zaznělo, jsme opravdu odkladištěm pro ty ostatní čtvrti, kde se nedá zaparkovat, nebo pro lidi, kteří sem přijíždějí. Nicméně jsem přesvědčen, že budou jsou nějaké budování parkovacích domů nebo podzemních parkovišť, bude budoucnost a jenom teda si myslím, že by je neměla budovat městská část, ale měl by je budovat soukromíci s tím, že městská část může poskytnout nějakou součinnost, nevyužitý majetek, případně další věci nebo nízký nájem, ale určitě by tyhle parkovací domy neměly být města. Děkuju. Zase to nekladá. Jednoznačně souhlasíme s tím, že zlepšení dopravy a zůstavní dopravy řešení parkovací plochy je celopražským tématem, jednoznačně podporujeme stavbu záchytných parkovišť na okrajích města. Řešení vidíme také ve zkvalitnění a lepší dostupnosti městské hromadné dopravy, tak aby ten samotný fakt byl motivující pro všechny řidiče, aby zkrátka bez represí dobrovolně a sami byli motivováni k tomu
aby jsme ho nechali na okraji Prahy a pokud možno záměrně necestovali do jejich centra. Co se týká ochrany obyvatel Prahy 10, zejména v těch okrajových částech, které jsou tady s Prahou 2, s Prahou 3, kde ta situace je naprosto šílená v průběhu dne i noci. Bohužel, nejsme to úplně příznivci, ale nevidíme v danou chvíli jiné řešení než zavedení rezidentních stání. Děkuji, já musím doplnit, že už situace na Praze je mimořádně příznivá rozvoji městské hromadné dopravy, protože jsem dneska přijel autem, je skutečně vždycky, já jsem přijel tramvají. Tak, kdo je další, prosím? Já jsem Jakub Marič, dělám tady vedení Skotského střediska. My některých nebytových prostor využíváme jako skautský klubovny pro naši celoroční činnost a privatizace probíhá minimálně k nám, možná i k vám poměrně necitlivě, neskoumá se žádné využití. Měli jsme klubovny dvě v průběhu roku zastupitelstvo Skálu, protože jedný z nich za částku, kterou my si jako nezisková generace nemůžeme dovolit. A poslední klubovna, kterou máme, ještě nezisková zastupitelstva, ale předpokládáme po volbách, když zastupitelstvo začne pracovat, tak se do toho dostane. Pokud dojde k jejímu prodeji, nějakým developerovi, který tam prostor dá do hromady a prodá ho nějakým třeba vlastnímu podnikateli, tak my asi budeme muset tu činnost ukončit, ale ten problém se netýká jen skautských středisek, týká se to více neziskových organizací, co pracují s dětmi. Můj dotaz je jasný, dojde, pokud vás zvolíme do zastupitelstva, nebo znovu zvolíme, protože už tam sedí, dojde k zastavení plošné privatizace, dojde k přezkoumání, na co se ty prostory využívaly, případně k nějakým citlivějšímu přístupu k organizacím, jako jsme my, jako jsou další spolky, které se zabývají zvýšením. Ta je jasná. Děkuju. Začneme od TOP 09. To krátky. Variovat nedám. Já už jsem tady o tom případu slyšela, samozřejmě se mi nelíbí, že na Praze 10 se šmahem prodávají nebytové prostory, byty. Já si to vysvětluju tak, že když Praha 10 přišla o těch 219 milionů, které vlastně pro spodařila v Key Investment, že ty peníze musí někde získat a má před sebou velké investiční plány, takže to je asi podle mě důvod, že takhle ten majetek prodává, což si myslím, že je velká chyba. Já sama o sobě samozřejmě bych byla pro, aby všechny subjekty, které pracují s dětmi, aby ten pokud by měli pronájem, tak opravdu za nějaké velmi levné peníze, aby prostě na to dostačovali, aby měli důstojné podmínky pro práci s dětmi. A samozřejmě je otázka té kontroly, kdo to kupuje, to samozřejmě je asi na místě. Možná ale nebyla ta otázka úplně zodpovězena, tam ta otázka mířila na zastavení toho procesu. Zastavení toho procesu, tak asi po volbách, no. To ano, určitě, ale chtěl bych, jestli byste to... Já rozhodně... No, určitě, no. Jako myslíte pro to, aby se neprodávaly nebytové prostory? Ona ta privatizace se vlastně týká bytového fondu, kdy prostě... i nebytových prostor, no. Já... Prosím, nechme. Já vím, že městská část vlastnila asi 5000 bytů a v podstatě si udělala takový řebříček bytů od byty, které byly v nejhorším stavu a které by byly v nejlepším stavu. Někde udělala dělící čáru a ty byty v tom nejhorším stavu prodává. Jestli se to takhle týká těch nebytových prostor, to nevím, ale rozhodně jsem proti, aby se prostě všechno prodávalo. To je chyba. Tak já bych to zase rozdělala na dvě části. To jde o tu skautskou klubovnu v Obloukové? Obloukové, už jim ještě není prodaná. Ještě ne, ale už jim tam zazděli záchod a už ty děti o tamtud taky vyhazují, co já. Myslím si, že ta škenská je prodaná. Takže já tady, pokud bude koalice vlastně na radnici, tak tady můžu udělat veřejný slib, že my jednoznačně budeme podporovat spolkový prostě život. Nejsem teď schopná říct, jestli jde nějaká rozprivatizovaný dům konkrétně zastavit nebo ne, to nejsem právník, ale co můžu slíbit, že všichni skauti na Praze 10 budou mít důstojné prostory pro to, aby tady pečovali o naše děti. Takže to je konkrétní slib, který já vám za koalici teď vlastně dávám. A co se týká té privatizace,
Tak na to bych nahlídla z následujícího pohledu. Jedním vlastně z velkých problémů Prahy 10 je, že vlastně nemáme strategii vůbec na nic. My nemáme strategii, jak budeme nakládat s veřejným prostorem. My nemáme kulturní strategii. My nemáme strategii ani k té privatizaci. Neexistuje nikde žádný rozklad toho, kolik ještě vlastně můžeme těch bytů prodat, aby jsme dál pak ten náš rozpočet drželi vyrovnaný. Takže tady zase za koalici Vlasta máme k privatizaci takový postoj, že je nutno tuto strategii vytvořit jako strategie jiné. Já jenom řeknu pár čísel, které by vás mohly zajímat, jak nakládá městská část vlastně zbyty. Krátce, prosím. Jednoduše. 12% bytů na Praze 10 v nájmu jsou leta prázdné, i desítky let, tím nám unikají příjmy. Jedno číslo. Druhé číslo. Během posledních dvou let jsme prodali 200 volných bytů v privatizovaných domech lidem mimo Prahu 10, lidem, kteří mají zájem privatizovat a bydlí v domech, které se neprivatizují. Takže to chcem také změnit. A zároveň jedna z největších investic teď je, že těch 200 bytů malometrážních si stavíme v rekonstruovaném penzionu Malešice a zaděláváme si tady tak na sociální ghetto. Takže to prostě je totální chaos a Vlasta chce přijít ze strategií, jak se k té privatizaci postavit. Děkuju, teď svůj slib scoutům pronesení výhle pán. Nevím, jestli dokážu scoutům slíbit, dokážu slíbit. Nevím, jestli dokážeme zastavit privatizaci, nicméně podpora volnočasových aktivit a spolkového života je pro nás jednou z priorit a určitě bychom rádi nabídli alternativu. Součástí, řekněme, námi zamýšlené revitalizace kulturního domu Eden, kde bychom právě chtěli vytvořit podmínky pro širokou spektrum zájmovou činnost, takže předpokládám, že pokud by se nepodařilo po volbách zastavit privatizaci prostor, které užíváte, určitě budeme schopni najít vám náhradu třeba nějakou dostatečnou. Děkuji. Tomá. Já jsem v podstatě taky rozdělil na dvě věci. První věc je teda privatizace bytového fondu. My zastáváme ten názor, že je opravdu zprivatizování měl, už jen teda za tržní ceny. Co se týče tady tohoto problému, těch scoutů, neznám konkrétně situaci, ale můžu říct, že v podstatě, ač to teda není úplně infrastruktura, kterou my považujeme za prioritu, tak my jsme se zřejmě taky snažili najít nějaký náhradní prostor. Děkuju. Tak, kdo se bude přát něco dalšího, prosím. My tomu říkáme takzvané ukradené referendum. Protože my jsme vlastně spoluiniciátory, vlastně jsme sbírali podpisy pod naše referendum. No a pan starosta Zoufalík se rozhodl, že si to referendum tak trošku přivlastní, ale místo našich 4 otázek tomu přidal dalších, nevím, 13 a rozdělil je do 3 vlastně těch do 3 voleb, protože jsme tady měli senátní volby ve 2 týdnech a budou ještě komunální volby. Ale světe div se, ty otázky, které se týkaly právě miliardové radnice, tak ty zahrnul na druhé kolo senátních voleb, kdy všichni víme, že je tak nízká účast, že opravdu nedostačuje k tomu, aby to referendum bylo právě. Já teď zareaguju roli dělalo advokáta, abych bránil někoho, kdo tady není.
Není to tak, přestože ano, dá se očekávat nízká účast, že kdyby lidi tím tématem žili, že by přišli i o Vánocích, když to přeženo, že by prostě přišli kdykoliv. Já se spíš ptám, když máme komunální volby, kdy se opravdu očekává, já nevím, 45-50%, proč to nedal právě na termín, proč to rozdělil do těch třech týdnů a nedal všechny otázky tedy najednou na termín komunálních voleb. A kromě toho, vlastně ty naše otázky, on tam ještě k tomu dal svoje otázky, jak jste právě před chvilkou správně řekla, a ten rozdíl byl v tom, že naše otázka byla, tam bylo stanoveno, že cena buď to rekonstrukce nebo stavby nové radnice by měla být do 500 milionů plus DPH. A jeho otázka byla bez DPH, což je trošku podstatný rozdíl. Takže to bylo opravdu velké matení občanů, proti kterému jsme vystoupili na jednání radnice. Bohužel jsme byli přehlasováni a výsledek... Můžete tedy říct, kdo hlasoval, aby to bylo... Já si to nepamatuju, protože já když hlasuju, tak si toho nikdy nestačím všimnout. No já se to teda pamatuju. Já nehlasuju, já to mám i vyfocený. To je zase jedna z věcí, která se tady na Praze 10 nezveřejňuje. Prostě, jak který zastupitel hlasoval, se fakt nedovíte. Jedině, když tam naběhnete s fotoaparátem a vyfotíte tady si to. Tady nejsou elektronické záznamy hlasování. Jsou, ale nějaký divný data z toho lezou a ty jdou na web. Mám pocit, že když jsme o ně žádali, tak nám městská část naúčtovala 7,5 tisíce za to, aby jsme dostali výsledky hlasování v rámci zákona 106, když jsme se zeptali, tak to jenom tak. Leze z toho jakési podivné PDF. Hlasovali všichni, kdo jsou v tuto chvíli takzvané velkokoalici, v koalici na radnici. Takže doslova to je ČSSD, ANO, ODS, nezávislý Bohumila Zoufalíka, strana zelených a komunisté, které jsou v opozici, tak hlasovali také pro. Proto, aby byly vyhlášeny ty tři referenda. A můj komentář k těm referendům je následující. Možná to stačí, já jsem mluvám dostat... Ano, jsou to všichni ti, kteří dnes nepřišli, abychom to odstačili. Desítka pro domácí nehlasovala pro ty referenda. Nehlasovala, dobře. To můžu říct. Dobře, tak děkuju, já se snažím být co nejkorektnější a myslím, že tohle je jasné. Tak pojďte, prosím, další otázku, prosím. Koncentrál mikrofon. Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat, v případě svého zvolení, jestli se zasadí o to, aby v Malešicích za teplánu nevzniklo kontejnerové překladiště. Podle otázku směřu zejména na TOP 09, jejíž odborní představitelé toto téma tak nějak neustále do magistrátu tlačí. A je to téma, se kterým souhlasí ani občané, ani politická reprezentace na Praze 10, ale stále se nám to překladiště tak nějak tam otevírá. Takže poprosil bych váš názor na překladiště a pokusím, co chcete dělat. Já vám na to neodpovím. Nezlobte se. Já o tom opravdu nemám žádné informace, takže musela bych se poradit se svými kolegy a pak vám můžeme odpovědět. Tak já si teda dovolím odpovědět, protože ve Společně pro desítku je spoustu malešických spolků, kteří mimo jiné i hlídají územní plán a co se týká překladiště, jde právě o to, jakým způsobem se k němu postaví územní plán. To znamená, co vlastně v tom může udělat ta městská část, nebo vlasta, když bude na radnici, tak může vlastně velmi ovlivnit ten proces změny toho územního plánu tím, že dá negativní stanovisko k tomu, aby překladiště v Malešicích vzniklo a koalice Vlasta je samozřejmě proti tomu překladiště. Věnujeme se tomu v těch spolcích vlastně celou dobu, určitě to lidi tam znáte z Malešic. Já budu muset bohužel odpovědět stejně jako paní kolegyně z TOP 09. Opravdu tento problém nemám nastudovaný, musel bych nastudovat a odpovědět později. Jasná odpověď, děkuju. Jsme desítka pro domácí. Já už jsem říkal na začátku, že hájíme zájmy domácí, to znamená lidi, kteří tady žijí z tohoto pohledu, je zřejmé, že jsme proti této záležitosti, na druhou stranu naše možnosti, jak tomu zabránit, nejsou úplně komfortní, ale pokud někdo tedy bude stát o náš názor, tak říkáme ne. Prima, děkuju. Dál. Tak, prosím, tady paní. Já
jsem se chtěla ještě vrátit k tomu problému s parkováním. Je pravda, že se to musí řešit celopražsky. Nicméně jiné pražské obvody nevyřeší to, že máme teď ve Vršovicích úžasná korza na prvomájové průvody a můžeme jít třeba na Moskevské, můžeme jít od Čínského Bystra k Vietnamské večerce a k tomu si třikrát sednout na lavičku, nic jiného tam není. Já jsem se chtěla zeptat, jak se hodláte podpořit živnostníky, jak hodláte podpořit i zákazníky, kteří si ve své čtvrti chtějí po práci dojet k holiči, jak například byla zrušena prodejna domácích potřeb, která byla účastně zásobená, ale když si tam chtěl někdo koupit prkno žehlicí, tak s ním musel pak jet tramvají, ale je pravda, že než došel na zastávku, tak si může třikrát sednout na lavičku, aby si odpočinul. Prostě není možný jako zákazník přijet k provozovně, k holiči a tak dále. Parkování před provozovnou. A i opačně, třeba čistič koberců nemůže přijet za klientem. No to je právě problém, který taky popisujete, který vzniknul na Praze 2, že tam, když chcete přijet, tak abyste si koupila parkovací lístek na radnici, ale kdo bude mnou běhat na radnici, aby si ho kupoval, že jo? Takže já rozhodně nejsem pro to, aby na celé Praze 10 byly zavedené parkovací zóny, jako je to třeba na Praze 2, ale aby spíš vznikla smíšená území někde třeba na sídlišti, kde opravdu žijí tam, aby opravdu parkovali ti, kteří tam bydlí, a nejenom z okolních Prah, ale právě z toho středočeského kraje, a aby tam třeba, kde jsou malé krámky, kde jsou živnostníci, aby tam byly buď to parkovací místa, nebo aby tam byly prostory, kde se dá normálně zaparkovat, protože je naprosto, kdo jezdí autem, tak ví, že ten problém existuje a lidi by měli možnost zaparkovat. Dobrý večer, já jsem Anna Chládková, jestli můžete... Pardon. Ještě vydržte, protože tu otázku mají pravo zodpovědět i ostatní. Koalice Vlasta má jednoznačný bod ve svém programu, že chceme podporovat tradiční nákupní třídy na Praze 10. A mezi nimi samozřejmě počítáme i moskevskou. A chceme ovlivňovat to, co bude v nebytových prostorech. Chceme vlastně zjišťovat názor mezi lidma, jaké služby jim chybí. Protože toto, když nabídneme těm živnostníkům, tak se nám sem všichni jenom pohrnou. Takže jednoznačně na městské části chceme toto podporovat. Já mám dojem, že předřečníci odpovídali na něco jiného, než byl dotaz. Předpokládám, že dotaz byl konkrétně na tu moskevskou. Co s ní? Já s vámi plně souhlasím, opravdu 8-metrový chodník na každé straně nepovažuji za potřebný. Stačilo 5, protože se možná i 4. Samozřejmě je poměrně neekonomický, když se to teďka opravilo, do toho zase znova kopat, ale je pravda, že ty živnostníky, kteří tam jsou, je prostě potřeba nějak podpořit, a já bych byl vyloženě pro to snížit ten chodník z těch 8, řekněme, na těch 5 metrů, možná tam parkovat. To znamená, do toho, co bylo teď vybudováno, tak skutečně do toho hrávno. Já uznávám, že to je samozřejmě neekonomický, nějakou ekonomitost, to poměrně strašně radí, ale nenapadá mě současně druhé jiná možnost, jak v podstatě těm lidem umožnit, aby prostě jim tam přijeli zásoby, aby jim tam přijeli zákazníci. Nenapadá mě nic jiného, jak to řešit. Děkuju a budu dál. Já se asi moc omlouvám, na řešení tohoto problému v tomto chvíli chybí informace nějaké odborné zázemí, takže omlouvám se, z tohoto dotazu bych zvolal. Děkuju. Pane, děkuju. Teď máte šanci. Já se moc omlouvám, že jste do téma spadla, ale nějak jste mi trošku netrpěli. Omlouvám se, ale na Chlátková bydlím tady ve Vršovicích pouhých 51 let, takže snad něco pamatuju a můžu snad něco říct. Mám, jestli můžu víc, ale drobných otázek. První otázka, jestli hodláte nějakým způsobem řešit ten prostor u gymnázia Přípotoční, který já pamatuju jako plná hřišť a sportovišť, kde mohli ty studenti i okolo jdoucích prostě do veřejného sportovat. Teď je tam jednak, myslím, autobazar a taková zavřená bývalá příšerná tržnice. Nevyužitá úplně, první věc. Druhá věc. Ne. Aha. Já vám dám šanci dát druhou věc, ale myslím, že by se to mohlo zapomenout. Pojď, pan Dobrý má mikrofon, nech začne tím, co bude před gymnáziem. Tam já taky ještě pamatuju ještě. Přípotoční. Bavíme se o tom oplocené parkovišti, kde je na to bazar, je to tak. A tam je hlavně tržnice.
se, že tam je hlavně držnice stará, deset let zavřená. Jasně. My jsme pro podporu jakýchkoliv, jak jsem tady říkal, volnočasových aktivit, jsme hnutí pro podporu sportu, takže pro nás revitalizace tohoto sportoviště mimo jiné je samozřejmě nějakým významným ukazatelem, protože prostě Praha 10 má velkou sportovní tradici, je tady sportovní gymnázium, jsou tady dva velikánské sportovní kluby, Slavia Bohemia z 1905, Sokol Vršovice, Sokol Strašnice, takže určitě chceme tyhle ty projekty nadále podporovat, chceme, aby Praha 10 byla sportovním městem a máme v programu i toho díky naší koaliční spolupráci s Hnutím pro Prahu, že bychom právě na tyhle ty projekty získali rádi finanční podporu z prostředků magistrátu hlavního města Prahy. Svobodný. Já jsem nejdřív chtěl optat tazatelky, jestli ten pozemek, o kterém mluví, je vlastnictví města, městské části. Já se omlouvám, to netuším, opravdu. Tak pokud je ten pozemek, je soukromý. Tak pokud je soukromý, tak se s tím samozřejmě nedá dělat nic, přece nemůžeme vyvlastňovat soukromé pozemky a rozhodovat o pozemcích, které má vlastnictví někdo jiný. Městské části obojí je to. Aha. Městské části, nebo druhý krok, já se omlouvám, já to nevím. Takže teď by to bylo městské takže části. Takže pokud je to i přece soukromýho vlastníka, tak ten je povinen ze zákona to udržovat v dobrém stavu a ne to nechat chátrat a ohrožovat tím chátrajícím stavem okolí. Jasně, rozhodně. Rozumím. Já nevím, jestli jsme si všichni jistí, komu ten pozemek tady patří, ale můžu to dělat. Můžu, já si myslím, že autobaz rozvíjí školu. Je jaká? Já neslyším. Co bylo? Já si myslím, že bazar. To je parkoviště, to není bazar. Pokud je to soukromý pozemek, nedá se s ním nic dělat, to se tomu jsem porozuměl, pokud je to veřejný. Prosím. Mně se ten prostor tady taky velmi nelíbí a už jsem kolikrát přemýšlela, co by se s tím dalo udělat. První je tady nejdůležitější zjistit, komu ty pozemky patří. Pokud jsou rukou soukromého vlastníka, tak se pokusit je vykoupit. Pokud jsou městské části, tak je to samozřejmě jednodušší. A já si myslím, že by tomu místu slušel hezký park, zvláště když je vedle ta škola. Já za koalici Vlasta odpovím následovně. My ve svém programu máme vlastně, nebo se prolíná zapojování veřejnosti a rozhodování o místě, kde žiju. Takže za koalici Vlasta připravujeme takový celodesítkový projekt, v případě, že se dostaneme na radnici. A rádi bychom pro každou městskou část vyčlenili z rozpočtu nějaký balík peněz a vlastně vyzvali jsme lidi ve Vršovicích, Malešicích, ve Strašnicích, v Záběhlicích, aby se sešli a nějakým způsobem jim tomu dali metodickou pomoc a vlastně řekli si, jaké problémy je pálí a našli nějaká rychlá řešení, to znamená, já nevím, jestli tam má být park nebo parkoviště, já tam zrovna nebydlím, já jsem ze Záběhlic, ale myslím si, že nejdůležitější je zeptat se vás a podle toho pak na radnici rozhodovat. Tak, děkuji, prosím, zjistujeme si tím, či je to rozhodovat. Můžu ještě jenom chviličku doplnit, vy jste zmínila to parkoviště, tam právě naproti je žolíček a vedle právě ten inkriminovaný pozemek, který má být směněn, tak právě my bychom rádi tam vybudovali nějaký estetický dům, kde by bylo startovací bydlení a také parkovací místa, takže to by vyřešil ten problém, o kterém vy jste mluvila. Tady ještě můžu ten drobný dotaz dokončit, ten poslední. Ano. Jestli víte, nebo už jste říkala, že to pracujete na radnici dlouho, jaký jsou záměry s tím prostorem mezi Krymskou a Moskevskou? Taková ta prouka, kde teď jsou nějaká výtvarná díla, ale prostě nevím, jakou jsme na to informaci. To jsme ve filmu Plán, že jo? Prosím. Mluvíme o filmu Plán. Nevím, to jsem neviděla za to ještě, jenom protože tam je ten prostor už dlouho. Já bych se toho chopila, protože asi k tomu asi nejlépe odpovím já. To je vlastně, tak je tam, omlouvám se, ale
protože to je vlastně ten tržíček a vedle pozemek, který městská část prodala společně s tím secesním domem architekta Polívky. A když ten vlastně ten projekt proběhl asi před rokem a půl, a vlastně já jsem byla ta, která bych, troufám si říct, že jsem skorem zachránila ten secesní dům, protože když městská část ho prodává, tak vlastně do smlouvy vůbec nezakotvila jakékoliv zastavovací podmínky toho území nebo vůbec to, co se s tím domem může dít, takže i ten nový nabyvatel ho mohl klidně zbořit nebo prostě přestavět, že by vypadal úplně jinak. Takže vlastně tam by měl vzniknout nový objekt a vlastně ještě díky mně se do té smlouvy dostalo to, že ten architekt nebo investor, který tu stavbu bude navrhovat a posléze financovat, také musí zohlednit přání nebo názory lidí, kteří tam bydlí, protože díky vlastně mně se do smlouvy dostal právě ten proces participace, že ten investor, nejenže ten proces už probíhal a probíhá, ale investor vlastně musí i zohlednit to přání těch lidí, kteří tam bydlí. Ten proces probíhá, už bylo několik variant, bude další varianta, dále ten proces, ta participace bude probíhat a já doufám, že už konečně dospějí k nějakému jednotnému názoru, jak ta budoucí stavba bude vypadat. Ještě bych chtěla říct, že vlastně tam je problém toho tržíčku, což vlastně městská část neřešila a sám investor chce na své náklady ten tržíček vlastně zkulturnit, aby tam nebyla ta auta, která tam překáží, ale opravdu, aby ten tržíček opět fungoval, prostě sloužil svému účelu, jak to bylo kdysi. Já se omlouvám, když mám sobecky ten mikrofon, musím ještě něco říct, i když mě doufám, tady nebudete všichni kamenovat, prosím vás. Vy všichni, kteří jste proti úpravě tý moskevský, vy vážně nepamatujete, jak to tady vypadalo. Kdy se nedalo projet s kočárkem, vozík, invalidní občan, kdy u lékárny stály auta ve všech čtyřech řadách. Já se velmi omlouvám, uvažujte o tom, jděte se podívat do Mnichova, do Vídně, do Paříže, jak tam řeší tam parkování. To je zajímavý plán, ale jestli vás mohu přerušit, prosím, nechme mluvit kandidáty, kteří se ukázejí. Já to musím říct, protože je to strašně důležitý, v těch hlavách se to musí změnit. Já bych to nechal na každém, jestli se nechá změnit něco v hlavě, jestli budete. Kdo má mikrofon? Tak. Dobře, děkuju, prosím, položte otázku. Takže já se jmenuji Kateřina Mekrery. Nedal mi to, když tady paní Chládková zvedla otázku pro Vlky, tak protože jsem vlastně byla ze sdružení Star Pršovice, který se snažilo vlastně upozornit na hrozící zástavbu pro Vlky jako monolitickou obrovskou stavbou, která vlastně z pohledu z Krymské ulice by měla 8 pater a vlastně by zničila bydlení jako velký spoustě lidí v okolních domech, prostě znehodnotila veřejný zelený prostranství a tak dále. Chci k tomu říct, že ten proces opravdu paní Hájková, stejně tak jako Renata Chmelová, se velmi zasadili, aby hlas občanů nějak zazněl prostě v naší hluché radnici. A otázka? A otázka je, s Prolukou to nevypadá růžově, nejsem velký optimista, zatím skici neodpovídají prostě nějakým představě občanů, tak jak ji vyjádřili v participaci. Chci se zeptat, vaše strategie s veřejnými prostory, prodeje, podporujete prodeje, podporujete je za jakých podmínek, jak jsou pro vás důležitý peníze versus využití těch ploch, jak je pro vás důležitá kultura prostě versus bytový domy, zahušťování města versus prostě parkové plochy. Vršovice nemají moc volných ploch a poslední ztrácí. Mám se takže otázka na tom, jestli kandidáti podporují prodeje veřejný ploch prostranství, pokud je to možné. Začnu od vás. Ne. Co? Ne. Já jsem chvilku nedával pozor, abych si to odpověděl. Já vás asi překvapím, ale já taky ne.
Já jsem proto, aby se ta veřejná prostranství kultivovala. Když někam přijedete do ciziny, ať už do Bruselu, do Kodaně, tak vidíte, jak prostě to město žije, když je ta veřejná prostranství pečováno, když tam jsou kavárničky, lavičky, když je to hezky vydlážděno. Takových oblastí tady na Praze 10 by se našlo jistě hodně a já rozhodně bych se tam chtěla zasadit, nebo i TOP 09 o to, aby prostě tady vznikala ta veřejná prostranství, vytipovat zóny, kde by se dala sklidnit veřejná doprava, aby tam vznikla hezká místa, aby se tam prostě vrátil život, aby to bylo příjemné bydlení. To je moskevská, ne? Tak prodej, to znamená prodej ploch, které jsou ve vlastnictví městské části, teda není, asi byl ten dotaz měn. No, já jsem se sama už jako občan zažila, vlastně, že na vlastní kůži, že současní politici nehájí vůbec veřejný zájem. Prodává se tady na Praze 10, co se může, bez jakýchkoliv podmínek. A ta situace je i taková, že vlastně to zahušťování té výstavby, řeknu tady třeba konkrétní příklad, jestli je tady někdo ze zahradního města, tam má teď vzniknout nad obchodním centrem 12-patrový panelák. Já bych spíš ale poprosil odpověď na tu otázku, která byla, myslím, takže jednoznačně nejsme proti, jsme pro hájení veřejného zájmu. Tím nechci říct, že nikdy by městská část neměla něco prodat, ale vždy si to velmi rozmyslet a s podmínkami, co tam má vzniknout. Protože si umím představit, že i když vznikne něco někde, tak to zároveň sebou přinese kultivaci toho veřejného prostoru, který k tomu přichází. Takže jako jednoduše na to odpovídám, pokud prodávat s velkým rozmyslem, tak výhradně jenom s podmínkami, a to se bohužel v Proluce nestalo. Tam jsem byla s Kateřinou taky účastná těch jednání, kde jsme osobně jednali s panem starostou Richtrem a přesvědčovali jsme ho, že když městská část na vlastní pozemky nesmí je prodat bez podmínek tomu developerovi, aby ani... Já myslím, že ta odpověď je, omlouvám se, že vás přeruším, ale odpověď je jasná celkem. Tak, má tady ještě někdo dotaz vy? Já si opakuju, já jsem omlouvám. Prosím. Ale když to překřičíte, klidně křičte. Dobrý den, Veronika Francová, jsem ze zahradního města. Ráda bych se vrátila k hazardu. Zazněly tady, jestli dobře rozumím, dvě odpovědi pro jistý způsob regulace, jedna proti regulaci, protože necháváme soukromé podnikání volně, a čtvrtá odpověď byla pro nulovou toleranci. My máme na zahradním městě v blízkosti knihovny a školy, tuším 4 nebo 5 herem, poměrně hodně. Teda rozhodně, když se tam projdete, tak je to poměrně dost znát i na tom okolí. A zajímá mě, ať máte jakýkoliv názor na regulaci hazardu, zdali s tím vlastně městská část může něco dělat, zdali s tím vy osobně chcete něco dělat, a co zcela konkrétně už jste pro to udělali, případně co zcela, ale jenom konkrétně chcete udělat pro to, aby se tahle situace změnila. Pokud nic, v pořádku, stačí, když odpovíte. Mluvíte o situaci kolem her. Teď se tam herny obecně, ale mluvím jako člověk ze zahradního města, kde jich je teda v tomhle centru hodně. Rozumím. Začněte. Takže za vlastu jednoznačná odpověď. Městská část tím jednoznačně dělat něco může. Usnesení zastupitelstva může zrušit hazard na celé Praze 10. Takže to je to, co vlastně chce prosadit usnesením zastupitelstva. To není otázka za nás do referenda. Prostě můžou to udělat zastupitelé sami. Takže to je jednoznačná odpověď. Co já jsem pro to osobně udělala? No, já totiž teda shodou okolností bydlím pod zahradním městem, takže se tam dost pohybuju. Takže myslím, že už tak přes 2,5 roky jednám s paní Cabrnochovou ze strany Zelených, co ona pro to může udělat. A vždycky slyším jenom nějaké sliby a zatím se ničeho nestalo. Pokud vím, máme tady asi 20 heren nad povolený limit, nějak zhruba takovýhle číslo. Tak, to já vím, že městská část opravdu zregulovala významně ten počet míst, kde jsou herny, ale samozřejmě já si myslím, že by stačilo tak 1-2 místa. Jinak bych ještě chtěla dodat, že vlastně v září loňského roku magistrát přijal obecně závaznou vyhlášku,
která upravuje provoz loterií a jiných podobných her na území Prahy. A vlastně ten počet byl zregulován asi o 2/3, že z původních asi 1051 míst klesl na 313. A zároveň jsou zakázány výherní automaty v restauracích. Nadále je možno provozovat hry pouze v kasínech a hernách, ale souhlasím s tím, že by se měli ten počet maximálně zredukovat. A samozřejmě zastupitelstvo městské části to také může ovlivnit. Takže za vás odpověď je 1 až 2 herny na PH10. No. Jedna. Děkuju. Svobodí. Tak já jsem taky ze zahradního města a nějak se mi nezdá, že by tam ten problém byl nějaký velký, ale já v podstatě vidím řešení ve zlepšení práce městské policie. Prostě vytáhneme městskou policii ze služeb, ať prostě chodí po ulicích a ten pořádek o těch hrách týdá. Děkuju, pan Lepa. Je to jedno z témat, kterým jsme se zabývali v tom volebním období. Vzdálenosti heren od veřejných budov a prostranství jsou dány vyhláškou magistrátu hlavního města Prahy. Naši zastupitelé do jisté míry v tomto volebním období tenhle problém vyčistili a částečně zregulovali, nicméně netýká se to vynulativních terminálů, pokud tedy ta vaše otázka míří směrem k tomuhle tomu tématu. Víte, já se znovu vrátím k tomu, co už jsem tady řekl na začátku. Já si myslím, že tahle témata dost těžko my tady můžeme řešit od stolu. Podle mého názoru vyžadují skutečně nějakou odbornou analýzu, na základě které my budeme schopni jako případně zastupitelé, pokud dostaneme mandát, rozhodnout. Ale já jsem dalek toho, vám tady teď nastínit nějakou univerzální řešení problému heren na zahradním městě. Omlouvám se. Děkuju. Takhle jdeme do finále, takže se zvedají počty otázek, ale já jsem teď říkal, že mám šance, já vidím vás tam potom. Prosím, pane. Hejna, já mám prostou otázku. Já mám prostou otázku. Pokud se dostanete do zastupitelstva, budete podporovat placené předsedy finančních a kontrolních výborů? Myslím, že to zavitelé. Znovu, ten problém není zase až tak úplně jednoznačný, jo, ale myslím si, že v tomto případě ne. Pejma, děkuju. Taky ne. No, já bych řekla ano, ale musí vykonávat svoji práci. Protože jsme tak velká městská část, že si finanční a kontrolní výbor skutečně na plný úvazek musíme prostě, ho musíme mít. A jenom pro příklad. V současné době je to tak, že předseda finančního výboru má 50 tisíc měsíčně a finanční výbor loni se sešel 4x. Takže pokud já budu starostka, tak finanční výbor bude fungovat a bude to muset být placená funkce, protože jinak si to neumím při 115 tisícovém městě a 2 miliardovém rozpočtu představit. Děkuju. Teď jdeme tam. Dobrý den, Tomáš Vokatý. Já jsem se chtěl zeptat, městská část nedávno přijala aktualizovaný cyklogenerál. A chtěl jsem se zeptat kandidátu, jestli tento dokument znají a pokud radnice bude pod jejich vedením, jestli bude k tomuto dokumentu přihlížet při plánování dopravních staveb. Děkuji. Tak, cyklogenerál, vy jste si tam ten mikrofon nechali, tak ho prosím použijte. Já ten dokument znám. To, co mi vadí, je, že nebyl projednáván s širokou veřejností a myslím si, že cyklogenerál zároveň souvisí taky s generálem dopravním veřejných prostor atd. To znamená, to zase tady v tuto chvíli nemáme strategii a řešíme jenom jednu vytrženou součást. To znamená, ano, pojďme to vzít, ale podívejme se na to i z pohledu dopravy veřejného prostoru atd. Já se také domnívám, že by se to mělo řešit v těch širších souvislostech, jak s celkovou situací dopravy v Praze 10, tak i s životním prostředím a s dalšími okolnostmi. Já ten dokument taky znám. Musím říct, že v naší straně nejsem odborník na dopravu, ten sedí u jednu řadu před vámi v košili a ve svetru, takže se přitom může zeptat jeho, ale já si myslím, že tenhle ten dokument nemá žádný analytický podklad. Přijde mi to takové strašně, strašně obecné, vypracované na politické zadání a tím pádem bych k němu nepřihlížel.
Souhlasím, že jako podklad pro rozhodnutí potřebujeme znát daleko širší souvislosti. Tak, my se pomalu blížíme skutečně do finále. Prosím tam. Já to ještě jenom zopakuju, že všechny strany pochopitelně pozvány byly. Mě to taky velmi mrzí, ale oni se tak rozhodli. Jestli chcete to, co říkají kandidáti, mířit kursu na otázku, otázky o stavbě hospice. Zda lidé mají hlasovat o tom, zda chtějí hospic. Prosím. Já myslím, že náš postoj k této otázce jsme jasně deklarovali hlasováním zastupitelskou, tím, že jsme tento návrh odmítli, toto referendum považujeme za účelovou záležitost, která měla rozmělnit zájem občanů o skutečné referendum, na které byly pozbírány z mála 10 000 podpisů, a proto jsme toho nepodpořili vůbec. Otázky nejenom tuhle, ale i další otázky vůbec nechci dál komentovat. Děkuji. Mě nezbývá, než souhlasit s panem Vrbou, taky bych ty otázky prostě dál nekomentoval, považuji za účelové. Myslím, že tahleta otázka do referenda nepatří. Mám stejný názor, jestli má být hospic ano, ne, je politické rozhodnutí a ne rozhodnutí občanů. Přece nás se také nikdo neptá, jestli chcem základní školu nebo něco podobného. A jinak konkrétně, co se týká hospice, tak koalice Vlasta má ve svém programu prosazení hospice a zlepšení paliativní péče na Praze 10. Tak a tamhle, já vám dám asi s tím poslední možnost zeptat. Říkám, já jsem Veronika Fučová a jsem matka samozřejmě a chtěla bych se zeptat tady na vás, jestli budete těmto osobám vstřícnější, pokud je o žádosti o bydlení, pokud je o byty z městské části Prahy 10. Zda budete přihlížet k jejich situaci a ne jako ta současná radnice. Zažádala o bydlení a moje žádost byla zamítnutá, že jsem nesplnila příjem jako matka samoživitelka, takže se chci zeptat, jestli toto budete nějak řešit. Tak, otázka je jasná, já tuším odpovědi, ale... Nebo obecně pro lidi s nižšími příjmy, zda budete řešit takzvané sociální bydlení. Taky tuším odpověď. No, já jsem tady říkala, že máme 12% volných bytů. Já vím konkrétně o několika, které jsou desítky let volný a my je nepronajímáme. Takže zase můžu být konkrétní za koalici Vlasta. Já teda neznám ten konkrétní příklad, ale jako jednoznačně podporujeme, aby tyto prázdné byty byly přednostně přidělovány třeba lidem v nějaké sociální nouzi. A máme i v programu posílení terénních pracovníků, kteří jsou schopní identifikovat lidi s těmito potřebami. A myslím si, že jako městská část na to máme, když si můžeme dovolit desítky let tady prázdné byty. Já bych ještě k tomu dodala, že taky lze zažádat o příspěvek, pokud výše vašeho platu nedosahuje na vlastně nájem. Tak možná třeba o tom nevíte. Samozřejmě neznám ty podmínky, jaké tam jsou, ale městská část schvalovala už řadu podobných případů, kdy vlastně dávala příspěvky na bydlení lidem s nižšími příjmy. A samozřejmě sociální bydlení, ano, zvláště když se to týká žen samoživitelek. My taky zastáváme názor, že městská část měla mít určité procento sociálních bytů. Já rovněž neznám konkrétně tento případ, ale pokud je pravda to, co tady zaznívá, že městská část vlastní byty, to, které není zájem, které jsou prázdné, není důvod je nevyužít jako sociální bydlení. Stručně, váš konkrétní případ neznám, nicméně náš postoj k sociálnímu bydlení je rovněž pozitivní. Městská část by se tomu měla věnovat a podle našeho názoru by na výstavbu sociálních bytů pro mladé rodiny mohla použít část z výnosů privatizace bytového fondu. Tak. Dámy a pánové, to je všechno.
That's all folks. Já vám mnohokrát děkuju za vaše zajímavé korektní dotazy. Velmi děkuju kandidátů za debatu, která byla různorodá. Tím chci říct, že tady padly různé názory, že jste neříkali všichni to samé a byla taky, myslím, velmi korektní. Za což děkuju paní Pavle Hájkové, paní Jana Čechmelové, panu Romanu Malachovi a panu Jiřímu Vagovi. Vám přeji šťastnou ruku při volbách, vám přeji všem tady v Praze 10 úspěch a někdy zase příští nějaké volby nebo referendum. Naschledanou, děkuji.